přesto já se snažím teda za Piráty takovouhle politiku nedělat. Samozřejmě ta doba přeje populistům, ta doba přeje jednoduchým řešením, nebo lidem, co nabízí jednoduchá řešení, protože došlo k odtržení politiky zcela výrazně od jako toho vztahu politik zastupuje občana. To já si myslím, že třeba to je prapůvod celého Brexitu, kdy prostě ty politici tak usnuli na vavřínek, že si nedokázali představit, že ignorace nějakého hlasu lidí po změnách může vést až nebo házení veškeré kritiky za neúspěchy třeba v řešení problému státu, což se vám stane, že je nějaká krize a občané to pocítí, jako za to nemůžete, můžete politiku nadávat, ale je to přirozený vývoj, že ta země prochází nějakými fázemi, ale vždycky, když je to špatný, říct, že za to může Evropská unie, to celé vedlo k tomu, že ty politici prostě rezignovali na tu komunikaci s lidma, byli, řekněme, v nějakém jako odtrženém světě politických elit, no a pak prostě přijde někdo, kdo mluví lidově, s těmi lidmi vůbec mluví, což jako moc často se v té politice taky nedělo, a může to dopadnout takhle. Takže těch výzev je celá řada, vlastně bohužel jako není to jenom vymysleme, jak udělat věci lépe, ale často je to jako boj o nějakou barikádu, která je zcela zásadní ve vývoji té společnosti. A to třeba vývoj Turecka nikdo nepředpokládal, že to prostě bude postupovat tímto směrem, kdy pod záminkou boje s terorismem se začalo jako sledovat ten internet a všichni jako tleskali. A najednou se ráno probudíte a i zde jako jednoduchým způsobem s většinou v parlamentu, ještě že máme ten senát, ale i ten může být jako přehlasován následně, tak ty nevratné změny, které přihrajou víc moci či nějakou potom už téměř neochvějitelnou pozici v tu dobu vládnoucí strany, ta změna se může stát jako velmi rychle. A jako je důležité, aby i lidi byli aktivní, protože i ten hlas ulice, a teď nemyslím až nějaké jakoby extrémní projevy viz Francie a žluté vesty, ale tady na Letné se sešlo 300 tisíc lidí. A byli to voliči ODS, Pirátů, byli tam voliči ANO z prvního volebního období. Jo, takže to nejsou, ale stále to jakoby víceméně oslovuje ty lidi, kteří se zajímají. A vy potřebujete mít ty lidi, kteří jako volí, ale až taky to nezajímá na své straně. A ty bohužel lehce smete masivní kampaň, nebo již nějakým způsobem vys Maďarsko ovládnutá veřejnoprávní média, protože pak vlastně ta role té strany, za kterou se to stalo, tak je stále neochvějnější a vlastně vede k větším a většímu vítězství, ale to už je ten cyklus, kdy prostě informování se stává propagandou nějaké oficiální politiky. Já si myslím, že ten svět a i ta Evropa v dílčích státech jako je v reálném ohrožení, i když jsem optimista, jako ten boj je pořád. O těch médiích.